Po vánočních svátcích a závěr roku 2016 nacházím se na pražském mezinárodním letišti Václava Havla a musím teda zkonstatovat, že letošní výzdoba vánočních ozdob je příšerná a tragická. Katastrofická přímo. To loňský Vánoce zde na letišti Václava Havla byly, ty perníky byly lepší než tyto příšerné koule, které vidíte zde nahoře viset na lustru mezinárodního letiště Václava Havla. Příšerné odporné ozdoby. Mně to přijde, jak kdyby jsme byli z laciného obchodu pomalu návrat ke Komančů a podobně se nechalo letiště inspirovat Čínou. Zavání mě to čínskými obyčejnými ozdobami.